Milan Jaroš, Respekt, získal cenu diváků Czech Press Photo 2012. Zajímavé je, že diváci měli vlastně stejný vkus jako mezinárodní porota, protože ta přiřkla hlavní cenu za snímek ze stejné série. Jsem fotil v prosinci 2011 a byl jsem tím překvapený, milé. A vlastně mě potěšilo, nakolik ty diváci se shodli i s nějakým mým vkusem, protože já tu fotku osobně považuji za nejsilnější z celé té série. Tak dobrý den. A vítejte na takové malé slavnosti. Já sice říkám malé slavnosti, ale ona je svým významem docela velká, protože dneska předáme poslední cenu soutěže Czech Press Photo 2012. A je to cena diváků. A je to cena opravdu zvláštní, protože o ní nerozhodla mezinárodní porota, ale sami návštěvníci výstavy. Takže slavnostně předávám cenu diváků Milanovi Jarošovi a ještě víc takových úspěchů, ale nevím, jestli se vám to ještě někdy povede. Tak, děkuju. Radka Palánová z firmy Canon předala fotoaparáty značky, no jak jinak než Canon, vylosovaným divákům. Jinak pro společnost Canon je teď celý rok 2013 ve znamení integrace se společností OC, kterou společnost Canon koupila v roce 2009, takže Česká republika integruje tenhle rok, takže všichni jsme tam tím zavaleni a doufáme, že potom budeme moci nabídnout nejen fotografické veřejnosti širokou nabídku produktu, ale i veřejnosti se zájmem o tisk. Budeme mít plnou nabídku od nejmenší tiskárny až po velká produkční tisková řešení. Drahomír Červenák z firmy Nikon předal poukázky na zboží značky Nikon divákům, kteří měli štěstí ve slosování. Já jsem rád, že velká část z vás fotografuje z fotoaparátu Nikon a rovnako aj používá objektivy Nikon, které momentálně oslavují 80. výročí. Zajímavostou je, že v roku 1959 se vyrobilo 75 milionů kusů objektivů, kterých momentálně v ponuke až 83 modelů. Takže já vám želám dobré světlo, děkujeme za to, že jste se zúčastnili anketného hlasování a věřím, že prenikněte do výboru fotografie viac. A o to se stará aj paní Mrázková a Czech Press Photo, aby zlepšili a zvýšili úroveň fotografie v Čechách a na Slovensku, takže za to aj jim velmi děkujeme. Další výherci získali fotografickou publikaci o povodení Prahy před 10 lety. Publikaci vydalo Czech Press Photo. Takže ještě jednou velmi gratuluju, hodně, hodně, moc. A to už je závěrečný přípitek všem, kteří v této bitvě o dobrou fotografii zvítězili.